A tady? Ještě tady vevnitř koce. Tamhle to malý, to asi ne, že jo? Ten co byl... To je do kapsy, hele, jak se chudáček klepe. No to se touhou k vám se klepe. To je ten, co byl vyhozený na těch haldách, těch čepinovách. No, to jsou tak. To je ona. Hele, na to... Je tady toho. Svatýho. To je hezká, veď? To je labradorka. No, pokus labrador. Taky nějaký takovej, hokus pokus. To je hezká, veď? Pojďte se podívat, co je to.